Jak funguje hospodaření České národní banky a jakou to má souvislost s kurzovým závazkem České národní banky? O tom si budeme povídat s Tomášem Holubem, ředitelem sekce měnové. Dobrý den, pane Holube. Dobrý den. Hospodaření České národní banky v letošním roce zřejmě vzbudí velkou pozornost médií, a to z důvodu opuštění kurzového závazku. Vy se tomuto tématu věnujete ve svých odborných studiích. Proč právě toto téma? Co vás k němu přivedlo? Tak pro mě to byl vlastně první úkol, který já jsem dostal v České národní bance skoro na den před 17 lety, když jsem sem nastoupil a můj tehdejší nadřízený, pan tehdy viceguvernér Zdeněk Tůma, se mě zeptal, jakým způsobem jde dohromady, že se Česká národní banka začíná dostávat do záporného vlastního mění, když vlastně v ekonomické literatuře je centrální banka obvykle vnímaná jako instituce, která může generovat nějaké peníze, nějaké příjmy pro vládu z hlediska takzvaného ražebného, tak chtěl po mně, abych se na to podíval, jak tyhle věci vlastně lze skloubit. A byla to taková celkem úsměvná situace, protože tehdy se Česká národní banka stěhovala po rekonstrukci do své nové budovy a kolegové z informatiky neměli čas mi dát počítač během prvního týdne, takže já jsem si sednul a velmi staromodně jsem si vzal blok, tušku a začal jsem si psát vzorečky, kterými jsem převáděl účetní výkazy centrální banky do nějakých teoretičtějších vzorců a tím vlastně vznikla pak série i výzkumných článků na tohle téma, takže pro mě je to takové dlouhodobější, trvalejší, až bych skoro řekl srdeční téma. Vy jste zmínil záporné vlastní jmění banky. Podíváme-li se do historie, Česká národní banka ho měla v letech 1996 až 2013. Co bylo jeho příčinou? Tak původně to bylo o tom, že se Česká národní banka podílela tehdy na stabilizaci bankovního sektoru, na vyčištění jeho bilancí, což byla taková spíš, bych řekl, mimořádná, ještě tehdy transformační věc, která není úplně standardní. Nicméně s postupem času stále větší roli hrály v tom záporném vlastním mění účetní kurzové ztráty, vzhledem k tomu, že se tehdy české ekonomice velmi dařilo a zároveň se České národní bance podařilo snížit inflaci na nízké hodnoty, tak nominální kurz koruny vůči euru i dolaru jakožto hlavním rezervním měnám posilovala. Vlastně kvůli tomu Česká národní banka tehdy vykazovala prohlubující se účetní kurzové ztráty. Komplikovalo to nějak práci České národní banky a může vůbec centrální banka fungovat se záporným kapitálem? Centrální banka v tomhle je velmi specifická instituce. Dá se říct, že v ekonomice je to právě jediná instituce, která může mít záporný kapitál, záporné vlastní jmění, aniž by se dostávala do nějakých problémů, jak z hlediska provozního, tak z hlediska naplňování svého poslání. Takže pro nás to žádný problém neznamenalo. Česká národní banka normálně plnila všechny své funkce a když se budeme bavit například o tom, jak se jí dařilo plnit svůj hlavní mandát cenové stability, tak ze zemí našeho regionu si troufám říct, že i v té době vlastně se nám ta práce dařila nejlépe. V loňském roce nastala opačná situace. Česká národní banka vykázala zisk, a to ve výši 46,5 miliardy korun. Jaké jsou zdroje tohoto zisku a vůbec má to nějaké dopady na společnost, na obyčejné, na občana? A jak vůbec banka s tímto ziskem naloží? Ty zdroje jsou dvojí, jednak výnosy z devizových rezerv, přestože ve světě obecně stále panuje situace velmi nízkých úrokových sazeb, tak nám se díky diverzifikaci investic devizových rezerv daří dosahovat kladné výnosy, které samozřejmě příznivě přispívají k hospodaření centrální banky. Zároveň jsme měli stabilní kurz vůči euru, díky kurzovému závazku ČNB a vůči dolaru jsme a případně i některým jiným rezervním měnám jsme trošku oslabili, takže tam byly i nějaké pozitivní účetní kurzové zisky. Ten zisk skutečně, pokud se dobře pamatuju, přesáhl 46 miliard korun. Možná ještě zajímavější, když bychom se podívali z další perspektivy, předtím, než jsme zavedli kurzový závazek, tak jsme měli vlastně záporné vlastní jmění 100 miliard.
Teď už ho máme téměř 70 miliard plus, což ukazuje, že ta situace z hlediska hospodaření centrální banky se může velmi rychle změnit, velmi rychle posunout i ze záporu na kladná čísla. Nicméně pro běžného občana to téma je, řekl bych, velmi nevzrušivé z toho pohledu, že ani v té době, kdy centrální banka měla ztráty, tak to nijak nedopadalo na státní rozpočet ani na běžné občany. A stejně tak nepředpokládám, že ten zisk z loňského roku by nějakým způsobem pozitivně ovlivnil občany, protože musí o tom samozřejmě rozhodnout bankovní rada, ale zákon stanoví, že pokud máme zisk, tak nejprve je potřeba doplnit rezervní fondy a teprve zbytek případně převést do státního rozpočtu a samozřejmě s tou velkou nejistotou o budoucím kurzovém vývoji po opuštění kurzového závazku je asi obezřetné použít ten zisk do rezervních fondů. Teď se nabízí otázka, měla by být centrální banka zisková a přispívat do státního rozpočtu? Já už jsem to zmínil na začátku, že ekonomická literatura vnímá do určité míry centrální banku jako zdroj peněz pro vládu, ale na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že tyto učebnice jsou obvykle psány americkými ekonomy nebo obecně ekonomy ze zemí, které jsou velké ekonomiky, vyspělé, mají rezervní měny a tam většinou to dopadá tak, že centrální banka jako vedlejší produkt své existence může ještě vytvářet nějaké v průměru malé zisky, které se odvádí státu. Nicméně my spíš spadáme do kategorie malých, otevřených a ještě stále dohánějících ekonomik a myslím si, že v takové ekonomice je poměrně úspěch, když ta centrální banka vykonává všechny své činnosti z vlastních zdrojů, nepotřebuje žádnou podporu od státu, ale chtít od ní, aby ještě systematicky vytvářela nějaké příspěvky do státního rozpočtu, by možná bylo až neskromné. Konec konců podíváme-li se po světě, tak zkušenost se záporným vlastním měním má třeba Národní banka Slovenska, Centrální banka Izraele, Centrální banka Chile, to znamená v ekonomikách, které nám jsou v něčem podobné, tak to zdaleka není pravidlem, že by Centrální banka systematicky vytvářela pro stát nějaké zisky. České národní bance rostou devizové rezervy, a to výrazně kvůli jejímu závazku, že nenechá posílit korunu pod hranici 27 korun za euro. Jak Česká národní banka s těmito nakoupenými rezervami nakládá? Tyto nakoupené rezervy Česká národní banka investuje, přičemž se snaží hledat takovou skladbu svého portfolia, aby na jednu stranu vytvářelo slušné výnosy a na druhou stranu bylo bezpečné a skutečně sloužilo jako likviditní a obezřetnostní rezerva do budoucna, což se myslím velmi dobře daří. V posledních letech 10% našeho portfolia například tvoří akcie, což také přispívá ke stabilitě jeho výnosů. Dalším významným krokem bylo to, že jsme ho rozšířili o další měny, jako je australský dolar, kanadský dolar nebo švédská koruna. A tyto investice, samozřejmě dominantně tam jsou bezpečné vládní dluhopisy a podobně. Tato kombinace, takováhle skladba portfolia devizových rezerv právě může vytvářet výnosy, které dlouhodobě jsou vyšší, než kolik centrální banka platí domácím bankám za stahování likvidity a to vlastně příznivě ovlivňuje její hospodaření v dlouhém období. Co znamená tento růst devizových rezerv? Neznamená to, že po ukončení kurzového závazku bude banka vykazovat ztrátu, ne-li obrovskou, a pokud ano, stojí to pak za to? Tak především je potřeba říct, že my nedokážeme říct, kterým směrem se kurz po ukončení toho kurzového závazku vydá. Minimálně pokud se bavíme o tom bezprostředním období, tak my si dovedeme představit jak posílení kurzu, tak jeho oslabení. Posílení kurzu by samozřejmě účetně znamenalo ztrátu, oslabení kurzu naopak. V dlouhém období, pokud se české ekonomice bude dařit, tak kurz může nominálně posilovat, zvláště v prostředí nízké inflace, o níž ČNB pečuje a to by samozřejmě nějaké kurzové ztráty
přinášelo. Nicméně já už jsem tady zmínil, že ty výnosy z devizových rezerv jsou vyšší, než kolik platíme na stahování likvidity. Ty dva faktory se dlouhodobě můžou do značné míry kompenzovat a není to nic zásadního. Každopádně z pohledu měnové politiky je situace taková, že centrální banka skutečně musí těm svým cílům měnové politiky jednoznačně dávat přednost před vlastním hospodařením. Představíme-li si situaci, že Česká národní banka vykáže ztrátu. Kdo ji zaplatí a kdo na ní doplatí? Bude to mít nějaký dopad na obyčejného občana nebo na státní rozpočet? Rozhodně nebude. Ztráty České národní banky nijak nevstupují do státního rozpočtu. I v minulosti, kdy jsme měli to záporné vlastní jmění, o kterém jsme se už bavili, tak jsme sledovali tu strategii, že ho zaplatíme z budoucích zisků, což se nakonec ukázalo, že byla správná strategie. Já už jsem zmiňoval, že jsme se vlastně velmi rychle dostali ze záporného vlastního jmění, které na svém vrcholu bylo až skoro minus 200 miliard korun, na kladné vlastní jmění v řádu 70 miliard korun, aniž bychom dostali jedinou korunu od státu, a tuto samou strategii budeme sledovat i do budoucna, takže občané se nemusí bát, že by ze svých daní cokoliv platili na případné ztráty České národní banky. A nebude tato ztráta znamenat nekryté peníze, které v závěru potom vyvolají vysokou inflaci? Tak to určitě není. Neexistuje žádný přímý vztah mezi ztrátami nebo vlastním měním centrální banky a rychlostí růstu úvěrů nebo peněz v ekonomice. Naopak tady spíše to, ten vztah funguje obráceně. Vzhledem, pokud ty ztráty vzniknou z hlediska toho, že koruna bude posilovat, tak posílení kurzu koruny je samozřejmě faktor, který brzdí inflaci, nikoli zrychluje. Takže svým způsobem ten směr toho působení je opačný, než co by si možná lidé intuitivně mysleli. Ta představa, že ztráta centrální banky jsou nějakým způsobem nekryté peníze, které se začnou množit v ekonomice, neodpovídá tomu, jak funguje náš moderní peněžní systém. Pane Holubé, vám děkuji za vysvětlení a za rozhovor. Já děkuji, nashledanou. Nashledanou.